Cestovatelskou soutěž Kompas pořádá Úřad regionální rady regionu soudržnosti Jihozápad za podpory Jihočeského a Plzeňského kraje. Pravidelně se jí účastní celé rodiny. Letošní rok nebyl výjimkou a soutěž běžela během celého léta. Prodloužili jsme ji ještě během měsíce září a vlastně jak rodiny, tak široká veřejnost měla možnost navštívit 10 míst, které byly financovány v rámci regionálního operačního programu Jihozápad. Vodácký areál Lídy Polesné, Techmánie v Plzni nebo Lezecké centrum v Písku. Fotografie, které na těchto místech lidé pořídili, pak posílali do soutěže. My jsme ji zveřejnili a samozřejmě fotka, která získala nejvíce lajků, tak ta vyhrála. A velice mě těší jako Jihočecha, že vyhrála naše kleť. Fotografie od rodiny Košinových měla na Facebooku největší úspěch a získala smartphone jako hlavní výhru. Kleť máme strašně rádi. To je magická hora Jižní Čech, která nás přitahuje skoro v každém výletu. Do soutěže nás přihlásila mamka, byla to fotka z výletu na kleť, kam strašně rádi chodíme a výhru jsme vůbec nečekali. Druhé a třetí místo získaly fotografie z Jihočeského zemědělského muzea. Hodnotné ceny si odnesly do Tlačilovy a Netíkovi. Ono to bylo v Hopsárium v muzeu v Netěchovicích, jsme si tam sedli. Ta naše fotka dostala tolik lajků, že jsme byli nakonec druhý. Výhercům poblahopřáli i Pavel Hroch a František Konečný. Tato soutěž, kterou vypisuje regionální operační program Jihozápad, právě že tady českobudějovická pobočka, když to takhle řeknu, tak je to úžasný. Je úžasný, že lidi navštěvují podporovaný projekt z evropských finančních prostředků a Jihočeské zemědělské muzeum v Netěchovicích je srdeční záležitost. Nejenom, že mám na starosti kulturu, památky, ale i muzea. A právě toto muzeum je pro mě ještě o to lepší, že celou rodinu Netíku se nechá říct skoro znám. To my velice rádi chodíme s manželkou do přírody a tohle je úžasná akce, jak se dokážou ukázat krásné projekty dotované z peněz Evropské unie. Úřad regionální rady regionu soudržnosti Jihozápad plánuje na příští rok i další akce. Evropské finanční prostředky mají smysl a že jsou oblasti, kde opravdu pomáhají a zkvalitňují nám život, veškerý život kolem nás, tudíž se v příštích letech zaměříme jak na žáky středních základních škol a na soutěže pořádané přímo pro ně, tak ale i na širokou veřejnost a právě především touto soutěží Kompas. I vy můžete příští rok díky této soutěži vybrat ten nejpovedenější projekt financovaný z evropských peněz.